Kuba Brabec, hráč, který rozhodl 283. pražský derby gólem v 80. minutě, to znamená největší moment tvý dosavadní kariéry, nebo jak? Asi největší moment, protože já jsem odchovanec Sparty, takže pro mě derby je určitě velký moment, velký zápas. A jsem moc rád, že se mi povedlo takhle napravit v podstatě chybu ve 4. minutě a rozhodnout takhle důležitý utkání pro nás. Jaká byla ta euforie bezprostředně po tom vstřeleném gólu? Jak jsi užíval tu oslavu a na co vlastně člověk takhle myslí v takovouhle chvíli? No normálně po gólu myslím na toho svého klasického běžce, ale teď určitě v derby na to pomyšlení nebylo, protože ta euforie, která prostě ve mně probíhala, to je něco neskutečného. Rád bych to zažíval každý týden před takhle plným stadionem. Bohužel to není možný a je to krásný pocit. Přesto ten zápas se dlouho nevyvíjel vůbec dobře, takže trošičku vám spadl kámen ze srdce, dalo by se to tak říct? Mě obrovský šutr, protože ve 4. minutě jsem zavařil svoji chybu celému týmu. Kdyby jsme to v podstatě neotočili nebo nestřelili ani tu jednu branku, tak by mě to hodně mrzelo. Takovýhle derby, který pro mě hodně znamená rozhodnout takhle jednou chybu ve 4. minutě. Takže jsem rád, že jsme to otočili a hodně jsem si ulevil. A jak jsi užíval tu atmosféru? Vyprodaná Letná, jak spartianský sektory, tak ty slavistický atmosféra, jakou tady bohužel nezažíváme tak často. Je to krásný, myslím si, že k tomu derby to prostě patří. Je dobře, že ty fanoušci mají o takhle velký utkání zájem. Bravo, díky za to. Díky. Nemáš za co. Díky. Nemáš za co. V pohodě. Takže, jaká byla otázka? Jak jsi to užíval, tu atmosféru? Užíval jsem si moc.